Já jedu pomalu. Jedu pomaličku, jo? Dobře. Počkám na ty těžší pasáž. Hezky jede, pojď, dávej. Zas furt natáčí. No, drží, jdeme je dál. Jel jsem to 3krát, ani jednou jsem nespadl. A teď, jaj. Volej no. A to je ještě dobrý. Jedem? Jo, máme první nebo ne? Jak chceš? Tak mě pust, nebo jak jeď už. Pozor, tady bude hodně kořenů. Jaj! Jo, Majíček. V pohodě, není zlomený? Já to klouže. Dobrý. Pojedu pomaličku. Ukážu ti. Já budu na to bojím. No, on je to docela velký schod. No máš ten malíček, prosím tě. A tady si to vem okolo takhle. Tam. Aha, to bys si jel, tohle ne? No tak jak chceš, mě to jedno, já na to dávám pozor. Majíček to fitnu, vole. Já mi se úplně blbě drží řídítka, že jo? Ty vole, nebreď furt. Kamo, dostal jsem si malém vývrku malíček. Nescházej to. Já to nesejdu, já jsem... To je přesně to, co jsem ti říkal. To bude budeš mít ještě naraženou prdel, ale strašně, teď nenasedneš na kolo. Máš to zase natočený. Ty píčo, ty jsi kokot, kámo. Počkej, já jdu první.
Tady už to neznám. Je to dobrý, jede. Ano, nechci prásknout duši. To byl zropy. Taková pěkný, vole. To vlastně někdy, když se to páš. Kořeny. Já vůbec nevím, jak to tady je, ale tady je tady vykřičný. Tam ta první, tam ty dropy, já jsem to dal úplně full speed, že jsem ale vyletěl potom z té poslední skok. Kámo, tadyhle ten drop před tím potokem. Já ho úplně zajel dolů. A ty první 3 dropy jsem byl hnedka za tebou, pak jsem mě opustil. Protože mi to pokleslo nějak. Já jsem tam čekal, já vůbec, ty píčo, tohle je docela masakr. No. Zkus tamhle to obět. Tam to byl. Zkusím, když tak se dojebu. Tak jdem ale venkem. No. Venek je vždycky lehčí. Snad. Komu, kam to je, nevím. Co to je? Tady je, jo aha, tady je ta skála, jak jsme na ní koukali. Tak počkej, já to vezmu tudy. To bude bolet. Já si to svezu dolů, já se to podívat, jak to tam vypadá. Tohle je docela masakr. To je v pohodě. Jsou jenom kameny. Jedeš? Nevím, já nevím kudy. Natáčím, pojď. Počkej. Já tak to je tohle, co? A jasně, neposlouží mi to. No je píčo, poslouží. Já nevím, jestli to tam mám. Ach jo, hele, jak se vysekám já, vole. Já z tebe nomé začínám mít strach, vole, já. Pičo, to klouže. No, to je v pohodě. Tak jdem. Mám zamlžený brýle. Ty vole, teď jsem málem šel dolů. Kokot! Tohle je masakr, jako. Já vůbec nevím, jak je to tady těžký. Je. No tak pojď přede mě. Ještě jak je to mokrý, tak je to tak třikrát. No však jo. To mi sere, že je to mokrý. Všechno klouže. Lezu na to. Já mu pomoct. Tady bude nějaký schod hned, jo, tak Já ho vidím, ale nevím, jak je velký. Dobrý. To klouže. Ty píčo. To je dost hrdý. Z toho bedu. Tady schod. Tady je schod. Jo. Půjdeme tak hodinu dolů. No, kvůli tomu malíčko a kvůli ty rukavici. Jo. Ale jak jsem se nebyl přesně tam, kde jsme měli zastavit. Úplně přesně jsem se tam dojebal. Kudy, tudy? Jo, já jsem to nevyšlap, kurva, dobrý. Jo. Počkej trochu, ať si v záběru. Jo. Jo. Vydli se na doraz, ale to nevadí. Mně jo. Já nemám downhill, ty vole.
To moc nejde. Mě to zakolejilo. Jdeš to? Nevím. Bojím se těch kamenů, že budou klouzat. No, budou. No tak to si zkus ty. Já ty vole, mám třeba nulovou rychlost jako na to. No však jo. A ještě mi jedeš na nohu, vole. Proč to klouže? Se do toho nechce, pičo. Je taky ne. Obejdem? Já jezdím závody, pičo, a nesedu, vole, tady to. Tohle je lehčí, než to DHčko by mělo být. Tak počkej trošku. Myslíš? Co? Jo? Ok. Je píčo. To poprvé. Já tady ten trail celý mám poprvé. Takže já vůbec nevím. Já jedu úplně na random. A ty jsi lepší, vole. Já, klouže. Já už nevím, proč to bylo zavřené. Proč? Tady je DHčko. A jo? Teď čeká tak Rock Garden, kterou si říkal, že je docela lehký. Teď jak je mokrá, ne? Kdyby byla suchá. To dáš? Nedám, vole. Jak to nejdu? Ty vole, no možná. Ach jo. To je těžký. Tak. Kurva. V pohodě. Dobrý, já tady nevím kam jedu, takže. Aha, tak tohle bych si jel zrovna. Tak já si to sedu. Neměl výhodu, ten si to už sjížděl párkrát, tak já jedu. Hej, ty píčo. Dobrý. Oh. Já vůbec nevím, to je úplně zmatený, kámo.